Zajímavý projekt dvou divadelních představení během jednoho večera viděli diváci v pátek 20. února na Lanškrounském zámku. V prvním představení vystoupil divadelní soubor Eduarda Vojana z Brněnce se hrou Manželské vraždění. Hořká komedie o bouřlivé manželství dvou intelektuálů v sobě nese silné prvky detektivního napětí i psychologické momenty. S nápadem přišel náš brněnský kolega, který tuhle hru viděl v podání Dvorního divadla pana Černína a řekl, že když to bude hrát Dušan a já, takže by to s námi režíroval. Pak z toho teda bohužel cuknul, takže nám vybuchla režie hnedka v začátku, ale naštěstí se toho uhejala maminka. Tu hru jsme seškrtali, jsme na dvou třetinách toho původního textu, protože se nám zdálo, že bude jednodušší pro ochotníky udržet tu detektivní linku, hrát to jako detektivku, která místy může být legrační a potom prostě vyvrcholí do těch těžších psychologických věcí. A díky tomu to hrajeme v takovýmhle tempu a pro nás je jakoby klíčové udržet napětí a udělat z toho 60-minutovou zápletku, kdy divák čeká, co dalších 10 minut přinese, protože těch zvratů je tam celkem 6 a vlastně po každých 10 minutách přijde nová informace. Ten divák by měl být od nás nastaven tak, že vlastně je překvapen, že ta nová informace je kompletně jiná, než byla ta stará. V celé hře vystupují pouze dva herci představující manželský pár, což klade vysoké nároky na jejich herecké kvality, paměť i vzájemnou souhru. Zaškrtit, no spíš tak jako kolegiálně, že? Někdy nám to nešlo, někdy jsem jí zlobil já, někdy ona mě, takže ono to je takové vzájemné většinou na tom zkoušení. Začali jsme v říjnu předtím, takže trvalo nám to rok. Učení textu bylo zhruba 4 měsíce, to znamená, řekněme, že od ledna už jsme vlezli na jeviště a začali s tím, že už bychom text tak nějak jakoby zvládali. Takže rok byla ta příprava a teďka máme 7. reprízu. Mě překvapilo, jak prostě dva amatéři můžou takovou dobu hrát a všechno si pamatovat a zahráli to úplně skvěle profesionálně. I ty výrazy, návaznost, to já obdivuju, abych to nedokázal. Já vzhledem k tomu, že jsem to vůbec neznala, tak já jsem čekala, jako, že to bude pecka, jako, co se týče, že se budem strašně bavit, jako smát. A ona to je taková trošku hořká komedie a já jsem byla strašně, strašně moc překvapená z hereckých výkonů. Jako fakt jsou dobrý teda. Prostředí zámku i spontánní reakce publika vytvářely výbornou atmosféru. Tady se nám hraje velice dobře, my jsme tady nehrajeme poprvé a hlavně tady na zámku je to takové útulné, je to tak maličký, nás to baví. Čím menší, tím je to takový klubovější a jsme blíž divákům a tady je to úžasný. Je pravda, že ani náš divák nereagoval, jak vy jste reagovali tady, vypadalo to, jak kdyby jsme si vás zaplatili. Hrálo se nám báječně, bylo to krásný a teda diváci nás podrželi moc. Takhle se nám asi ještě nehrálo, ani doma ne. Mně se to líbilo, takové ze života. Už jsem to viděla, tuhle hru? Ne, neviděla. Ale už jsem to jakoby zažila. A kdo měl díru v hlavě? Díru v hlavě, tak jako to bylo tak vzájemné. Jo, nám se to opravdu jako moc líbilo. Moc s kým? Mám pocit, že to bylo ze života. Určitě tam bylo spoustu zajímavých myšlenek, které by bylo dobré si zapamatovat. Ve druhé polovině večera se představila Lanškrounský divadelní soubor Škeble se hrou Sklenice. Tato hra vznikla volně podle hororové povídky Raye Bradburyho, jejíž děj je umístěn do vesnice v blízkosti New Orleans. V adaptaci Jana Střechy je děj přesunut do našich končin a příšery vylézající v představách lidí z hladin tropických močálů nahradili nám blízké tajemné oblasti a jevy, jako uzavřené zóny po sovětské armádě, náklady převážené do nedaleké kafilérie či nebezpečné nemoci skrývající se v tajné podzemní nemocnici. Ve hře došlo od podzimní premiéry k několika změnám v obsazení i k vyšperkování některých scén, čímž byl beze zbytku naplněn slogan programu hlásající desítky alternací, stovky výkladů, žádné představení není stejné. Já jsem se bavil výborně a myslím si, že jednak ten výběr hry a jednak teda ty herci to zahráli tak skvěle. Hlavně teda já nechci jmenovat, ale Honza Šver, ten mě úplně nedostal. Protože zahrát v nižší inteligenci, to je neskutečný.